Dovoluji si vás pozvat v sobotu 10. srpna do Zámeckého parku v Kravařích na akci Oldtimer Parade. Jedná se o výstavu historických vozidel. Během dne bude k vidění jak historická vozidla, tak i supersporty a bude docela zajímavý doprovodný program. V dopoledních hodinách budou probíhat dovednostní jízdy zručnosti účastníků. Během poledne bude soutěž o nejkrásnější zvuk závodních vozidel a v odpoledních hodinách bude probíhat prezence účastníků v soutěži elegance před diváky i před porotou. Zajímavostí letošní akce bude prezence pojišťovny Generali, která bude tam ukazovat simulátor narazu, kde se bude i vozidlo otáčet o 180 stupňů. Budeme se na vás těšit. Akce začíná od 9 hodin a předpokládaný konec je po 14 hodině, kde bude vyhlášení výsledku. Těší se na vás Automotoklub Kravaře.